Hohol severní. Možná, že někteří z vás poznali, že zvuky z této nahrávky nejsou žádným ptačím hlasem. Opravdu nejsou. Je to mechanicky vznikající zvuk, který vyluzují letky letícího hohola severního, jedné z našich vzácnějších kachen. Právě tento typický svistot nás v přírodě často na letícího hohola upozorní. Skutečné hlasy hoholů jsou velice tiché a nenápadné. Hlas kačera hohola ve vrcholné fázi toku, který nyní uslyšíme, byl natáčen jen na malou vzdálenost z úkrytu. Až do 60. let minulého století jsme se s hoholem severním potkávali na našich stojatých i tekoucích vodách pouze v období tahu a v zimě. Když v roce 1960 prohlížel ornitolog Zdeněk Mácha práterské rybníky u Třeboně, k překvapení svému i ostatních kolegů zjistil, že na rybnících hoholy severní hnízdí. Postupně bylo lokalizováno 6 rodin, v roce 1965 to bylo již 22 rodin a v dalších letech populace stále narůstala až na více než 100 párů. Tak vznikla jihočeská populace hoholů severních, ve své době nejjižnější v Evropě. Dnes hnízdí hoholy i na českobudějovických rybnících, v Poodří a ojediněle i na dalších lokalitách. Než si povíme něco o hnízdění hoholů, poslechněme si hlasy přeletujících samic. Slyšíme jak typický svistot letek, tak i chrčivé hlasy samic. Hoholy hnízdí téměř výhradně v dutinách starých stromů. Toho využili ornitologové a ihned začali na hrázích jihočeských rybníků vyvěšovat velké budky, které hoholy rádi obsazovali a úspěšně v nich hnízdili. V 80. letech minulého století, to jest asi po 20 letech od vzniku jihočeské populace, začalo hoholu náhle ubývat. Na vině byly jednak otravy botulotoxinem, významnou roli však sehrál i jeden z predátorů, a to kuna. Místní kuny se totiž naučili obcházet hoholí budky, rozvěšené na hrázích rybníků, a systematicky hnízda hoholů plenili. Došlo to nakonec tak daleko, že ornitologové pracně vyvěšené budky opět sundavali, neboť pravděpodobnost nalezení hoholího hnízda v přirozené dutině je přeci jenom menší. Dutiny, ve kterých hoholy hnízdí, bývají většinou vysoko nad zemí, nejčastěji kolem 10 metrů. Jedním z nejpůsobivějších pozorování pak je sledovat, jak malá hoholí kachňátka vyskakují z dutiny a volným pádem se snášejí k zemi. Odtud je pak matka odvádí k vodě. Díky konstrukci ptačího těla však mláďata tento hrozivý pád přežívají bez úhony. Život na hladině vody je veselější než v dutině stromu a tak si kachňátka na vodě neustále vesele povídají. Pokud nežijete v jižních Čechách, můžete se s hoholy severními potkat především v zimě, kdy hoholy zimují na nezamrzlých vodách na mnoha místech po celé republice. A tak vás možná na přítomnost hoholů, třeba přímo uprostřed Prahy, upozorní právě typický svistot letek přeletujícího hejnka.